Přichází podzim a s ním i chuť na hustší polévky. Tahle porkovo-bramborová vám určitě zachutná, tak si pojďme říct, co budete potřebovat. 380 g porku, já mám tenhle gigantický z vlastní zahrádky, 850 ml vývaru, používám svůj domácí a recept najdete i tady na kanále, 400 g brambor, 1 cibuli, 35 g másla, žampiony nebo jiné houbidle chuti, 140 ml plnotučného mléka, pepř a sůl. Úplně na začátek očistíme brambory a nakrájíme na menší kostky. Cibuli nasekáme na drobno a pórek očistíme a nakrájíme. V hrnci rozpustíme máslo a přidáme cibulku, kterou necháme zesklovatět. Přisypeme pórek, lehce promícháme a přidáme brambory. Posolíme a popepříme dle chuti, zakryjeme pokličkou a zhruba 5 minut necháme na mírném ohni podusit. Přelejeme vývarem a ještě dalších pár minut necháme podusit, než změknou brambory. Mezitím si nakrájíme žampiony nebo jakékoliv jiné houby, které osolíme, opepříme a na trošce oleje nebo másla opečeme. Nakonec polévku dohladka rozmixujeme, přilejeme mléko a kdo by chtěl, může přidat i smetanu, anebo mléko nahradit smetanou. Je to velká dobrota. Polévku podáváme posypanou hříbky a já jsem ještě pro barvičku přidala trošku pažitky. I přesto, že je tam jen pár ingrediencí, tak si jsem jistá, že si velmi pochutnáte. Mějte se hezky a příště ahoj.